Hello štrťáci and welcome. Dnes si rozšíříme naši slovní zásobu v tématu volnočasové aktivity a naučíme se dny v týdnu. Nejprve začneme asi tím nejnutnějším a to je prostým vypsáním všech slovíček. Days of the week, neboli dny v týdnu. Day znamená den, množné číslo days. Week je týden, days of the week, dny v týdnu. Dny v týdnu v angličtině tak vždycky začínají velkým písmenem v psané podobě. A vždycky k tomu používáme předložku on. Takže když chci říct v pondělí, řeknu on Monday, v úterý on Tuesday. Pondělí se řekne Monday. Opakujte po mně. Monday. Úterý Tuesday. Středa Wednesday. Čtvrtek Thursday, pátek Friday, sobota Saturday, neděle Sunday. Možná někomu tato slova něco připomínají. Já si pamatuju, že když jsem byla malá, že jsem měla na spodárech napsaná tato slova. A až později jsem pochopila, že to jsou dny v týdnu a asi to mělo znamenat, že si ten den mám ty kalhotky vzít. Tak nevím, jestli jste se s tím setkali, já jo. Ještě malou poznámku k té výslovnosti. Ono můžeme slyšet i slova vyslovovat jako Monday, Tuesday, Wednesday. To se používá spíš, když třeba chci říct pondělní ráno, Monday morning, nebo úterní večer, Tuesday evening. Activity teacher, všechny děti by po dnešku měly umět říct tyto věty. Hraju si s kamarády. I play with my friends. Jezdím na kole. I ride my bike. Ride je na něčem jezdit, když na tom sedíme obkročmo. Takže třeba na motorce, I ride my motorbike. A nebo také se to používá jezdit na koni. I ride a horse, jezdím na koni. I go shopping, jdu nakupovat. I have a piano lesson. Někdo může mít třeba a violin lesson. Někdo může mít I have a keyboard lesson, záleží na jaké hudební nástroje hrajete. Nebo někdo dělá judo, I do judo. Tak, nechám zase na vás, jestli si slovíčka vypíšete nebo ne, ale dny v týdnu vás poprosím, abyste si do slovníku určitě vypsali. Teď už známe novou slovní zásobu, so we can look at page 42. Máme zde novou písničku a až si řekneme, co se v té písničce zpívá, tak si možná někteří z vás budou klepat na čelo. No, uvidíme. Dny v týdnu už umíme. Ještě jednou si je společně přečteme. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Písničku zpívá tenhle ten kluk a představte si, že on se raduje z toho, že dělá každý den homework. Homework je domácí úkol. Dokonce jsou dny, kdy domácí úkoly dělá i dvakrát. Twice. Kluk zpívá. I do my homework every day. Děláme domácí úkoly každý den. To by ještě vám nepřišlo určitě tak zvláštní, ale to další. I think it's very nice. Já myslím, že to je velmi pěkné. Prostě ho to baví. I never miss a single day. Nikdy nevynechám žádný den. Každý den on dělá ty úkoly a dokonce sometimes I do it twice. Někdy je dělám dvakrát.
A pak nám bude zpívat, které dny úkoly dělá. No, říká, že každý den, takže všechny dny. And on Sundays. A o nedělích. Guess what? Hádej co? I do my homework twice. A v neděli si dokonce i přidá a těch úkolů, ty úkoly dělá dva, nebo na dvakrát. Tak písničku si poslechneme a kdo chce, zaspívá si s klukem. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. I do my own work every day. I think it's very nice. I never miss a single day. Sometimes I do it twice. I do my homework on Mondays. I do my homework on Tuesdays. I do my homework on Wednesdays. I do my homework on Thursdays. I do my homework on Fridays. I do my homework on Saturdays. And on Sundays, guess what? I do my homework twice. Tak to byla nová písnička a teď už se dostáváme k dalšímu úkolu. Všichni byste měli po dnešku zvládnout talk about your week. Hovoř o svém týdnu. Co každý den děláte? No, já doufám, že toho děláte víc než ten kluk, že neděláte jenom pořád homework, že máte i nějaké kroužky nebo nějaké jiné aktivity, i když samozřejmě teď v tuto chvíli asi na kroužky, nebo ne asi, ale určitě na žádné kroužky nechodíte, ale je to myšleno obecně, co děláte obecně. Tak jaké aktivity třeba můžete dělat? Můžete si hrát s kamarády. I play with my friends. Nebo můžete sledovat televizi. I watch television. Nebo zkrátku TV. I watch TV. Někdo chodí plavat. I go swimming. Chodím plavat. Někdo hraje počítačové hry. I play computer games. Někdo jezdí na kole. I ride my bike. Někdo chodí nakupovat. I go shopping. Někdo má hodinu piana. I have a piano lesson. Někdo chodí na judo. I do judo. Chtěla bych, abyste si vyzkoušeli říct nahlas, co vy který den děláte. Open your activity book on page 54 a teď si trošku procvičíme spelling neboli hláskování. Jestli pak jste nezapomněli the alphabet, abecedu. Uvidíme. First exercise is listening exercise. Listen and write the days of the week. Budeme poslouchat nahrávku a budeme psát dny v týdnu. Respektive budeme psát písmenka a z těch písmenek nám vyjdou days of the week. How do you spell Monday? M-O-N D-A-Y. How do you spell Tuesday? T-U-E-S-D-A-Y. How do you spell Wednesday? W-E-D-N-E-S-D-A-Y. How do you spell Thursday? T-H-U-R-S-D-A-Y.
a s d a y. How do you spell Friday? F r I d a y. How do you spell Saturday? S a t u r d a y. How do you spell Sunday? S u n d a y. Let's check. Pojďme si to zkontrolovat. Video si teďka pauzněte. Připomínám, že pauznout se může mezerníkem. A zkontrolujte si, že máte správně. Exercise 2. Jack nám říká, co každý den dělá. Nejprve si doplníte pod obrázky dny v týdnu. Musíte vypátrat, o jaký den se jedná podle chybějících písmenek. A až budete mít doplněno, tak můžete doplnit i do vět. Je to už první případ za vás udělaný. Dopsalo se slovíčko Monday, pondělí. Vidíme, že na obrázku Jack plave, takže určitě říká I go swimming on Mondays. Chodím plavat v pondělí nebo každé pondělí nebo o pondělcích. A stejným způsobem budete pokračovat i nadále. Zase si video pauzněte a až budete mít, si se mnou zkontrolujte. So, what does Jack do every day? Co Jack dělá každý den? I go swimming on Mondays. I play computer games on Tuesdays. I go shopping on Wednesdays. I watch television on Thursdays. I ride my bike on Fridays. I do judo on Saturdays. I do my homework on Sundays. A na závěr si pustíme video z naší učebnice, kde nám bude jeden kluk vyprávět o tom, jak tráví svůj volný čas. Here I am with my dad and Vinita. It's Saturday afternoon and we're at the park. We're playing frisbee. I like playing frisbee, but my favourite activity is mini golf. We can't play mini golf now, we can play at 2 o'clock. That's enough, Charlie. I don't like playing frisbee. I like skipping. Look, Vinita is skipping. She likes skipping. She's got a pink skipping rope. I don't like skipping, but I like playing cards. Four. Ace. I'm playing cards with Dad. Five. Two. Eight. Queen. Six. Jack. Nine. Slap. Well done. Dad has got his camera. Vinita, smile. He likes taking photos. He's taking photos of Vinita and me. Smile. Now, Vinita and I are playing Skittles.
We've got 9 Skittles and a green ball. I like playing Skittles and Vanita likes playing Skittles too. 8! Well done! Now it's my turn. Oh no! It's okay, Charlie. Try again. But you're the winner, Vanita. Well done. What time is it? It's 2:00. Now we can play mini golf. Hooray! We've got golf clubs. I've got a yellow ball and Vanita's got a white ball. I like playing frisbee, cards and Skittles, but my favourite activity is mini golf. It's your turn, Charlie. Mini golf is great. A to je pro dnešek všechno. Jako vždy je připraven online pracovní list. Have a nice time. Bye bye.